Takže čau čau lidi, mé jméno je Tobian TV a já vás vítám u nového videa a dneska to bude Ask. Tak jo, jako první otázku tu máme, na jaké akci v nejbližší době budeš? Možná, ale jenom možná budu na Katarze Tour, jaká je 10.10. v Praze, Sasázou se to tam nějak jmenuje, ten noční klub, nevím. Takže tak. Tak jo, máme tu další otázku a to je, co tě přivedlo k natáčení? Mě přivedlo k natáčení, já jsem, když jsem byl malej, tak v 7. jsem dostal svůj první notebook a tam jsem našel stránku YouTube a začal jsem se koukat hodně, našel jsem tam jako prvního Jirku Krále a pak Goga, na ty dva jsem nejvíc koukal a pak, že to inspirovalo prostě točit Minecraft, tak jsem natočil pár Minecraft dílů, trošku víc jich má na kanále, zase po mně něco leze nevadí a tak. A jsem za to rád, že jsem tady na YouTube, už točím rok a něco, takže tak. Tak jo, jako další, tu máme, kolik mi je, teďkon momentálně mi je 12 a 8.8. mi bude 13, jo, hohe. Kdo je tvůj nejoblíbenější YouTuber? Můj nejoblíbenější YouTuber je asi YouTube, protože já YouTube sleduju celkově celý a sleduju ty, co se mi jejich tvorba líbí, i když to jsou třeba menší YouTubeři. Takže tak. Tak jo, jako další otázku tu máme, děláš nějaký sport? Hraju fotbal, ale teďko nám skončila sezona asi před dvouma týdnama nebo před týdnem, já už ani nevím. Asi před dvouma, před minulý víkend jsme měli rozlučku a zase příští rok nebo po prázdninách zase začnu hrát. Jako další, tu máme, přes co natáčíš. Natáčím přes Open Broadcaster software a i tím streamu i natáčím, takže tak. A teďkon momentálně natáčím Nikonem D3200. Já to vysvojil. Jako další otázku tu máme, jakou máš značku počítače? Já mám značku Lenovo a přesně se jmenuje ten notebook, se jmenuje Lenovo IdeaPad S500. A jeho parametry budete mít tady dole v popisku, takže tam koukněte, jestli chcete vědět parametry mého PC. Teď jako poslední otázka tu je, čím edituješ? Já edituju v Sony Vegas Pro 13, takže to je podle mě nejlepší program na stříhání, takže tak. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se s vámi budu loučit u dalšího live streamu nebo videa. Čus! Neberu kokain, ne? Nejsem zvolený.